Já vás vítám na meditaci spojených srdcí na Křížovém vrchu u Stoda, což je takové známé energetické místo. Je to tady ten kámen uprostřed toho našeho meditačního kroužku a provedeme si meditaci spojených srdcí. Meditace spojených srdcí se nazývá také meditace pro planetární mír a osvícení, protože v té meditaci budeme žehnat planetě Zemi a provedeme techniku na to spojení s vyšším světlem, což je to osvícení. Meditace spojených srdcí, ta spojená srdce odkazují na korunní čakru, která je ten vstupní bod k tomu vyššímu vědomí, ale kterou nelze aktivovat, pokud není aktivovaná srdeční čakra, která je centrem toho, té lidské lásky. Takže my v té meditaci budeme aktivovat srdeční čakru a korunní čakru. Vyzvu vás, abyste si představili nějakou radostnou událost, nějaký radostný zážitek a prožili si ty krásné pocity. Tím aktivujeme srdeční čakru, pak to samé uděláme s korunní čakrou. A potom vás vyzvu, abyste si představili planetu Zemi před sebou, velkou jako malý míč. Možná si můžeme představit jednu planetu tady uprostřed našeho kroužku a požehnat. Budeme žehnat té planetě z aktivované srdeční čakry, z aktivované korunní čakry a potom z obou těch čaker zároveň. Co se stane, že se ta korunní čakra vysoce aktivuje a proud energie vstoupí do té korunní čakry a my ji vyšleme dlaněmi k té planetě. Té meditaci se říká meditace pro planetární mír, protože tady ta meditace, pakliže by ji praktikovalo velké množství lidí, tak má potenciál do určité míry harmonizovat energie na Zemi, což je třeba. Tak a potom budu hrát mantru Om s hlasem mistra Choukhoksví a vy se soustředíte na ticho v mezeře mezi dvěma Om a zároveň si představíte zářivou hvězdu, zářivý bod nad svojí hlavou. Pak bude chvíli ticho a meditaci zakončíme tím, že vás požádám, abyste si uvědomili základnu páteře a vyšleme světlo dolů do země. Takže to je vše. A na druhou stranu. Tak, teď uděláme takových 50 podřepů. Takže 10, 20, pozvolna se nadechni nosem a vydechni nosem. A zase další pozvolný nádech, pozvolný výdech svým vlastním tempem. Cítíš, jak ti tvá srdeční čakra odpovídá láskou a něhou. Kde se stala křivda, ať je odpuštění. Žehnej Zemi duchem odpuštění, duchem usmíření. Pomalu můžeš otevřít oči a usmát se. Tak, jak jsi se cítila? Jak na tebe zapůsobila meditace? Já chci především strašně moc poděkovat, že jsi mi zase oslovila, protože mě to strašně moc scházelo. Já jsem byla dlouho nemocná a neměla jsem sílu meditovat a teď jsem se zase konečně vrátila zpátky a meditace na mě působila úplně úžasně. Já jsem úplně zase vystoupila a byla jsem někde jinde. A jsem ráda, že jsem se zase vrátila zpátky. Jako moc děkuju. Bylo to úžasné, jsem fakt vděčná. Jsem strašně ráda, že jsem se setkala i s pránickým léčením, protože
to je podle mě zázrak a prostě mělo byste naučit co nejvíc lidí, protože je to fakt zázrak jako a může to umět každý a dělat to každý. Fakt děkuju moc. Děkuju. Já taky děkuju. Tak, jak jsi se cítila meditace, jak na tebe zapůsobila? Co by si k tomu řekla? Meditace byla velice příjemná a myslím, že je velice důležité, aby jsme planetě Zemi pomáhali ze srdce a posílali lásku. Nejenom planetě, ale všem bytostem na planetě Zemi. Děkuju. Děkuju. Tak, jak na tebe působila meditace? Jaký máš pocit? Já jsem moc ráda, že jsem tady dneska mohla být. Je to krásné místo, které jsme vybrali pro meditaci. Už vlastně 2. rokem ji tady máme. A cítím se tady moc krásně a po meditaci se cítím uvolněná, pročištěná a tak blažená, bych tak řekla. Děkuju. Děkuju. Tak, ahoj Natašo. Můžu se tě zeptat, jak na tebe působila meditace spojených srdcí? Jestli k tomu chceš něco dodat, nebo i k pránickému léčení? Meditaci spojených srdcí znám z našich sezení. Je to úžasná věc. Člověk přijde trochu do jiného světa a je to báječný. Tady v přírodě jsem ji zažila poprvé a taky to má svý. A k tomu pránickému léčení můžu dodat, že někdy se i zázraky konají a jsem za to moc ráda, že k tomu máme přístup. Děkuju za to. Tak ahoj Petře, jak na tebe působila meditace spojených srdcí? Ahoj Ivanko, na mě působila velice dobře, protože já mám speciální vztah k tomuhle místu, jednak bydlím nedaleko odsáď a druhá k tohle místo je velice známé jako silné energetické místo, protože je tady kamen, ze kterého tryská prána přímo. Takže tím bych řekl, že byla celá ta meditace ještě umocněná, takže je pro mě velmi silný zážitek. A já teda musím obecně říct k pránickému léčení, že já osobně jsem měl vleklé chronické problémy, které jsem zkoušel léčit jak konvenční medicínou, tak jsem dokonce jezdil do Jižní Ameriky za šamanama, ale musím říct, že nic mi nepomohlo, až právě pránické léčení. Takže já to můžu každému doporučit. Udělejte si určitě kurzy, protože pak můžete léčit sebe, svoje přátele, svoji rodinu, svoje domácí mazlíčky. Můžete léčit každý den a skvělý na tom je, že to je zdarma. Srdečně vás zvu na semináře pránického léčení, které je vhodné prostě pro každého úplně. Můžete se o pránickém léčení se můžete dozvědět více na www.ivanadortová.cz, kde se můžete i zaregistrovat a můžete se tam přihlásit i na vysílání meditace spojených srdcí a tak z pohodlí domova přispět naší planetě a i sami sobě, protože meditace spojených srdcí působí jako taková duchovní sprcha. Děkuji a těšíme se na vás.